Je po 8 hodině, hezké ráno vám přejeme z Frekvence 1, dnes pojedeme na herecké vlně, je tu s námi Jana Švandová, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Kolik jste dneska vstávala, takhle běžet k nám na 8, no, je to standard je to nebo kruté, není? Je to kruté. Pro mě je to kruté, pokud neskouším v divadle, tak já si ráno ráda pospím, tak řekněme do těch 9, takže pro mě stávat je kruté. A někdy teda, když člověk točí a už musí být 6 na natáčení, tak je to taky krutý. No. Takže já jsem ten noční povaleč a ráda ráno spím. No a ráno si umíte užít doma v klidu pěkně u kávy? Miluju to. Miluju kafíčko, udělám si snídani, přečtu si zprávy. Na klídek novinky, a na pohodu. Na pohodu, no a tak se flákám prostě, dokud mi to čas dovolí. No, tak se omlouvám, příště vás pozvem odpoledne. No, to bych byla ráda, teda. Herečka Jana Švandová spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Herečka Jana Švandová je tu dnes s námi, pojďme si dát pár vašich zásadních nej na úvod. Nejkratší filmová role. Bylo něco, kde jste se fakt jenom myhla třeba? No, tak úplně myhla to ne, ale vlastně moje taková nejmenší filmová role byla ve velice slavném filmu Už zase skáču přes kaluže, který dělal pan režisér Kachyňa, a to byla taková jedna moje z prvních rolí a tam jsem měla roli sestřičky, že jo, která se starala o vlastně Michala Dlouhého, který byl v nemocnici, takže to byla taková menší role a myslím si, že to byla jedna z nejmenších, ale jedna z nejsilnějších a ta A pak mě odstartovala to, že jsem pak s panem režisérem Kachňou natočil ještě další dva filmy. Nejstarší kousek ve vašem bytě je něco, co se u vás dědí z generaci na generaci? Ano, je to barokní sekretář po mé prababičce a dědilo se to prostě z rodiny na rodinu a tento sekretář jsem vlastně nakonec dostala já. Nebo zůstal u mě, tak uvidím pak, asi ho bude mít můj syn. Kdo ho vyfasuje, jasně. Nejvyšší místo na planetě, kde jste byla? Tak tam jste se vytrápala. Já nejsem žádný takový ten chodec a člověk, který jako trekuje, takže Elteide na Tenerife, Španělská hora. Tam má přes 3000. A nejoblíbenější české jídlo? Tak zrovna včera jsem si dala svíčkovou. A spokojená, jo? Takže takhle v pořádku. Dobrá. Já ji neumím uvařit, ale ráda si na ní zajdu a musím říct, že docela tu svíčkovou mám ráda a testuju, která restaurace ji dělá nejlepší. No mimochodem teď vyšla statistika nejoblíbenějších českých jídel a svíčková je na prvním místě. Vidíte, fakt? No tak fakt, no. A musím říct, že teda, co nesnáším, je vlastně vepřový ze zelím. Knedlo vepřozelo? Ne, je to takový myšmaš, no to je jedno. Nebudem to rozmazávat. Myšmaš se zelím. Herečka Jana Švandová s námi na Frekvenci 1. Herečka Jana Švandová, kterou můžete vídat v novém českém seriálu Sex O'Clock, nový český seriál o pubertě. Vy jste měla jakou pubertu? Vzpomenete si ještě na nějaký svůj pubertální průšvih? Měla jsem strašnou pubertu, protože jsem se v 15 zamilovala a tatínek mi to nechtěl dovolit, aby se s tím chlapcem stýkala. A já jsem se šla utopit, jo, jakoby utopit, spáchat sebevraždu, jako se mu pomstit, ale řekla jsem to sestrám, mladším sestrám. A prostě, když jsem se nevracela domů, já nevím, 6 hodin večer, tak naši se ptali prostě, kde ta Jana je. A holky říkali, no ona se šla utopit, ale máte jít dolů k tomu, k té lípě, ona tam bude sedět. A seděla? Seděla, čekala jsem, no, ale stejně mi to nedovolili s ním chodit. Já si myslím, že v té době to trošku bylo pro nás těžší navazovat ty vztahy a mít nějaké ty intimnosti, protože ta doba tenkrát byla trošku průdernější. No a co od toho seriálu teda můžeme čekat? Přeci jen takových témat v českých seriálech úplně mnoho není. Já si myslím, že to je o hlavně mladých lidech, kteří mají problémy kolem těch 15 s tím se svým vyspíváním a se svými láskami. A myslím si, že to je takový ten film, který
vlastně je i poučnej v tom, jak dokážou sociální sítě mladým lidem ubližovat. Jo? Že vlastně spoustu těch některých těch intimností si nahrávají na videa, pak si to pouštějí ve škole, posmívají se vzájemně. Je to takový docela poučný a myslím, že se s tím stykáváme i dneska, kdy ty sociální sítě opravdu dokážou hodně ublížit. Vy tam hrajete babičku? To no, máte ze života už tak natrénováno, no, ne? Tak já tam hraju takovou netradiční babičku, aha, protože když mě vlastně to točila parta bezvadných mladých lidí a oni si mě na tu roli vybrali a trošku byly z vyšších míst proti mě výhrady, protože říkali, ona je strašně sexy babička, to nemůže být sexy babička, to musí být takovej ten generál, taková ta žena, která chce všechno řídit a všem dávat rady a pak se nakonec zjistí, že sama má máslo na hlavě. No tak jsme vymysleli takovou úžasnou masku. A myslím, že se to povedlo, protože nakonec všichni řekli, jo, ona to hrát může a z toho já mám největší radost, že vlastně jsem dokázala, že můžu zahrát i jinou paní, než všichni ode mě očekávají. A poznáme vás? Jo, poznáte, jo, jo. To víte, že to jo. No, jako chvilku mi to trvalo. Vy jste to, jo, viděl jste to, jo. Já jsem viděl fotky, no. Jo, fotky, no. Herečka Jana Švandová je spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Je po 9. hodině na Frekvenci 1 za námi. Dnes na ranní kávu dorazila herečka Jana Švandová. Jak si užíváte zimu? Jezdíte na hory, na lyže nebo lyže? Tak já si užívám zimu tak, že v zimě jezdím do tepla. Takže my jsme byli v lednu v Africe, my tam máme už své teda v Jihoafrické republice, jezdíme do takové oblasti kolem Cape Town, protože my jsme náruživí golfisti, takže my tam hrajeme golf, jezdíme do vinic a vlastně máme to tam hrozně rádi a už jsme tam byli asi 10krát, takže to je naše taková, říkáme, Afrika je taková naše chalupa. Není to ta typická Afrika, co známe prostě z jiných míst, ale je to takový trošku golf, víno a cestování. Když Míra zmiňoval ty lyže, tak aspoň na lyžáku jste byla? Nebo... Já jsem lyžovala dost dlouho a teď už přeci jenom jsem ve věku, kdy se malilinko bojím, jinak teda mám operovanou kyčel a bojím se, že kdyby mě někdo srazil, tak mě řekl můj kamarád doktor, tak už bych tě nemusel dát dohromady. Takže tím mě jako varoval a říkal, tak už nahory ne. Ne, nahory už to už si odpust, ale musím říct, že mě to mrzí, protože já jsem nahory jezdila, vlastně jsem jeho syna učila lyžovat, který lyžování miluje, jezdí dost často nahory s rodinou. A mě lyžování bavilo, ale zase mě nejvíc bavilo, když se někde jezdilo a pak jsem si tam mohla dát apresky. Jasně. A nebo když se šlo na běžkách někam, tak tam musela být nějaká zastávka. Jasně. S dobrou hospůdkou. Ale hory jsou krásný. Herečka Jana Švandová s námi dnes na Frekvenci 1. Herečka Jana Švandová dnes raní tým Frekvence 1 rozšířila. Jaro už pomaličku klepe na dveře. Vyrazíte na zahrádku, anebo nejste úplně takový ten typ, který by se hrabal v zemi? Tak já mám takovou chalupu za Řevnicema, takový to domek, chata domek, a mám tam zahradu zařízenou tak, že vlastně mě tam v každém ročním období něco kvete a já si občas akorát koupím kytky do květináčů, ale nejsem ta zahradnice, která by se hrabala v té zahrádce od rána do večera. Já to mám radši, že přijedu na tu chalupu a kvete mi to tam tak, jak tomu příroda dovolí. V zimě vám taky něco kvete? V zimě ne. V každém ročním období. Tak to jsem si myslím v tom peplin. Ne, v zimě tam. No začnou tam pak teď brzo už sněženky, že jo. Krokusy, takový. Ale jako v zimě je tam sníh. Já ještě, jestli se můžeme vrátit k tomu natáčení toho seriálu, to se točilo ve Zlíně. Točilo se to ve Zlíně, protože autoři a celý ten štáb, vlastně jsou to bývalí studenti ze Zlína, z filmové školy, já někteří z Brna, takže vlastně oni ten Zlín znají a v tom Zlíně prožili tu svoji pubertu taky, tak vlastně tomu hodně to bylo přizpůsobený. A musím říct, že jsem po dlouhé době měla jak radost ze scénáře, tak radost z natáčení a hrozně mě to bavilo. A po dlouhé době jsem byla nejstarší na natáčení. Vždycky jsem byla nejmladší a jsem byla nejstarší. A dojížděli jste do toho Zlína? Nebo ano, dojížděli jsme.
Někdy to bylo trošku tvrdé, protože třeba druhý den jsem hrála, ale většinou jsem to měla z toho natáčení sestavený, takže jsem tam několik dní byla a natáčelo se, pak jsem jela zpátky. No. Říká náš dnešní host na Frekvenci 1, to je herečka Jana Švandová. Herečka Jana Švandová je tu dnes s námi. Už jsme mluvili o tom, že vás tady můžeme vidět v novém českém seriálu Sex O'Clock, ale co dalšího vám bere teď nejvíc času? Kde vás můžeme ještě vidět? Tak jednak hraju divadlo. Hraju v divadle Bez zábradlí, v divadle Radka Brzo Bohatého na Fidlovačce. A pak mám ještě jedno zájezdové představení, takže těch divadel mám dost. Můj manžel mi říká, kdy už přestaneš konečně hrát a budeš si užívat stáří. Přeje si to, abyste už skončila s divadlem? Já si myslím, že to je jenom takový popichování, že je rád, že dělám tu profesi, kterou mám ráda. No a jednak točím teda seriál Zoo. A teď jsem dostala strašně krásnou nabídku točit na Slovensku s Honzou Hřebejkem seriál Z domova důchodců. Tam jinak? Možná budete nejmladší, ne? Asi jo, to se těším. No, dobrý. No a ještě mám takovou jednu filmovou nabídku, to se teď rozhoduje, jestli to budu dělat nebo ne, jestli mě obsadí nebo ne, jestli jim budu typově vyhovovat. Takže vlastně a všechno se bude točit v létě, tak já většinou léto si tak nechávám, protože jsem ráda na té chalupě a mám to tam ráda, ale vypadá to, že nechávám si ho, že budu mít volné, ale letos to vypadá, že ho budu mít víceméně pracovní, ale vlastně mi to nevadí, já mám radost, že pořád ten zájem o mě je. Jasně. A že nejsem ta babička, která sedí doma a štrikuje. No tak jo, moc děkujem, že jste si na nás udělala čas, ať se vám daří. Děkuju. Herečka Jana Švandová byla spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Frekvence 1.